Tak dobré odpoledne, vítáme vás na dnešní přednášce. Je fajn, že jsme se sešli v tak hojném počtu. Dnešní přednáška bude čistě edtechová, ale doufám, že teda zaujme i ty z vás, kteří třeba nejste v součástí edtechové profilace. Naším dnešním hostem je pan doktor Václav Maněna, učitel, youtuber a expert na edtech, který se s námi dnes podělí o některé ze svých dlouholetých zkušeností s online výukou. Tak tímto předávám slovo panu doktorovi. Děkuji, dobrý den. Tak já ještě, jestli bych neměl, jestli mě slyší, a snad mě slyšej teda v chatu. Tak, buďte v klidu, já vůbec třeba nevím, co je to edtech, jo? Takže já taky vlastně nevím, co jsem. A já vám moc děkuju, že jste přišli. A protože jako si osobně myslím, že vůbec nemáte tušení, kdo jsem, jo, a že jste o mě nikdy neslyšeli upřímně, tak bych ještě než jakoby začnu s těmi různými typy a triky a zkušenostmi z té online výuky, tak bych vám o sobě trošičku něco málo řekl, protože některé ty věci, které budu zkrátka tady prezentovat, tak je potřeba, aby nějak zapadly do kontextu. Já jsem v podstatě teďka středoškolský učitel, který učí na takové speciální škole, možná jste to někdy slyšeli, taky se jí říká školy na konci světa, a je to střední škola v Březové, což je taková vesnička naproti, nebo u slovenských hranic, kde vlastně ta výuka probíhá jenom online. Vždycky to tak bylo, nikdy to nebylo jinak. Jo? To je jedna ze škol v republice, kde prostě se učí jenom online. Takže to je taková první jako rovina, o který vám budu dneska vyprávět, a budu strašně rád, když se budete ptát na úplně cokoliv, co s tím souvisí, a když se nebudete stydět se ptát na věci, které vás napadnou a které by vám třeba bylo hloupé se na ně zeptat, jako protože vám třeba připadají, že jsou samozřejmí nebo tak, ale já budu strašně rád, když se mě budete opravdu ptát úplně na cokoliv. Já si nemůžu dovolit vám lhát a za tu dobu, co jsem jako prošel tím vzděláváním, já jsem ještě několik let působil na Univerzitě Hradec Králové, kde jsem učil budoucí učitele informatiky, učil jsem didaktiku informatiky, učil jsem stovky, dneska už můžu říct spíš tisíce dospělých lidí, kteří si třeba různě dodělávali jako aprobace a tak dále. Takže obecně jakoby se vzděláváním, toho mám zkušenosti jako opravdu hodně. A dneska budu mluvit spíš o takových věcech, které se hodí úplně univerzálně a které se vám možná můžou hodit, když budete někde třeba zavádět novou technologii, nebo budete prostě s lidma něco zařizovat, ale třeba by vás i zajímalo, jak to funguje v té Březové, jakým způsobem se tam třeba komunikuje s těmi rodiči, s žáky, jak třeba řešíme, já nevím, podvádění, plagiátorství. No, zkrátka, je toho strašně moc. A já fakt budu hrozně rád, když se budete ptát na cokoliv. Stačí prostě zvednout ruku, zeptat se, a pokud ten dotaz bude možné odpovědět hned, tak já ho odpovím hned, pokud ne, tak pak ho odpovím v diskuzi. To je jedna věc. A druhá věc, já jsem úplně jako nadšený, kolik lidí tady dobrovolně je. Jo? A budu hrozně rád, když třeba se mnou budete v něčem i nesouhlasit, když mě třeba řeknete, hele, tohle já si ale jako nemyslím, nebo tohle mně připadá takový divný, že by to mohlo fungovat. Protože se budu bavit, budu se upřímně, pokud to stihnem, a já doufám, že jo, tak bych vám chtěl trošičku něco říct o tom, co se vlastně v tom školství z teorii začala ta pandemie a o ty mý roli a o tom třeba, jak zvládat hejty, jaký to má začínající youtuber, prostě, když začíná ve 40 a tak dál. Takže fakt, jako prosím, jednu věc, využijte toho, že tady před váma stojí člověk, který má opravdu jako hodně zkušeností ze vzdělávání, prošel tím pádem milion slepých uliček. Nebudu vám vůbec lhát, když se zeptáte na to, jak se některé věci třeba nasazují v praxi, jaký jsou problémy s lidma, s dětma, jak je překonávat. Prostě je to takový můj jakoby příběh, který je inspirovaný jednou jedinou věcí. A to, jak vlastně učitel, jako já, nebo prostě jako vy třeba, jakým způsobem se ten učitel může octnout v nějakých životních situacích a jak na ně může reagovat, a o tom, že to učitelství je spíš jakoby role, nebo prostě, že ten učitel má nějaké znalosti a dovednosti, které mu třeba nějakým způsobem ovlivní to, jak řeší problémy. Jo?
Takže to je to gro. A já budu hrozně rád, když prostě za vaše postřehy, budu rád za vaše dotazy a pojďme na to. Vždycky, když někdo na nějakých, když jsem si já jakoby promítal do vašeho věku, jo, kdybych takhle seděl tady já, jak tady teďka sedíte vy, a kdyby mě bylo tolik, kolik je vám, tak já jsem vždycky úplně vypínal mozek, když mě ten přednášející říkal, tak teď vám povím něco o sobě. Jo. Takže to jsem vždycky vypnul mozek. A tak já to zkrátím, ale je fakt nutný, abyste některé věci, protože některé věci, o kterých budu mluvit, se třeba staly ještě předtím, než jste se narodili a tak dál, takže já potřebuji pár věcí vysvětlit jenom. Takže shrnu jenom velice stručně ten svůj jako příběh. To vůbec není proto, abych tady nějak jako machroval, jo, kolik toho umím, kolik jsem toho zvládl, ale je to o tom, abyste, než se začneme bavit dál, pochopili kontext těch věcí. Jo. Takže já nevím, třeba můžu se zeptat jenom třeba, jestli zvednete ruku nebo ne, jestli, a není v tom žádný chyták a není to žádná zkouška. Kdo má jasno, co chce po vejšce jako dělat? Jakože fakt, jakože jasno, jo, jako, a nestýďte se. Super, tak já taky, když se dívám, tak je vás určitě menšina, jo. A ještě se zeptám, a měli jste jasno, ještě než jste na tu vejšku šli, že to jakože fakt jako srdcem třeba, že, jo? No, možná ještě mít, že jo, možná. No tak ano, to je super. Lepší výchozí pozici jsem si nemohl přát. Takže já vám za to moc děkuju, za upřímnost. A já jsem teda jasno měl, když jsem prostě se nějakým způsobem třeba rozhodoval po gymnáziu, co budu dělat, ale bohužel tenkrát teda nebyl internet a moji rodiče taky měli jasno a ty dvě jasna se takhle jako střetávaly. Jo? Prostě já jsem chtěl být vždycky učitel a moje máma je učitelka, tak říkala, hele ne, jo, protože to prostě je povolání, které já nechci, abys dělal. A běž třeba na vejšku, na nějakou techniku a když prostě se budeš pořád jako cítit, že chceš být pořád ten učitel, tak dobře, tak si udělej pedagogický minimum. No ale nebyl internet, jediný zdroj informací byly učitelské noviny, jo, což je pro vás možná jako úplně jako nepředstavitelné, že se někdo rozhoduje o tom, kam půjde na vejšku na základě toho, co si přečte v novinách, anebo co mu řeknou kamarádi. Jo. A já jsem, takže ten můj příběh začal tak, že já jsem prostě jako, a nebojte se, jo, nebude to žádná jako dlouhá nuda, jenom prostě chci ilustrovat to, že v podstatě ta moje dráha, tak tam, kde jsem dneska, tak vůbec takhle jako nezačínala, vůbec se neubírala tímhle směrem. A já jsem začínal tak, že jsem šel na žurnalistiku, jo, protože jsem psal hezký slohy, o půlce novinářů jsem si myslel, že jsou to úplný blbci, jo, o druhý půlce jsem si myslel, že jsou to bohové, kterým se nikdy stejně nevyrovnám. A prostě měl jsem jasno v tom, že do tohohle konkrétního prostředí jako já nezapadnu. Jo. Nicméně jsem psal hezký slohy na Gimplu, tak mi říkali, tak ten Vašek ten by měl jít prostě dělat žurnalistu. Jo. No, tak jsem musel rodičům slíbit, že na tu žurnalistiku půjdu a že udělám jednu věc, to jsem fakt musel slíbit jako, a dodržel jsem to, musím přiznat, že nesmím sabotovat ty zkoušky, jo, že prostě nebudu tam jako záměrně sabotovat ten test přijímací. To jsem slíbil a můžu vám říct, že naprosto luxusně se mi povedlo, i když jsem nic nesabotoval, se tam nedostat. Jo? To bylo velice snadné se nedostat na žurnalistiku. Dobře, takže pak jsem šel teda na ČVUT. No víte, proč se směju? Já se směju sám sobě, to je fakt trapný, ale já jsem měl 4 z matiky a z fyziky. Jo? Takže s tímhletím profilem jsem šel na ČVUT, protože jsem si myslel, že když dodělám ČVUT elektro, že budu moc pak učit, jako že budu inženýr a budu učit a tak dále. No, abych to už zkrátil, protože tohle jako fakt je příběh strašně dlouhý, o kterém si pak můžete přečíst. Já jsem kvůli vám sepsal ho v takovém článku jednom. Tohle to prosím vás vám všechno dám, tam je spoustu věcí, které se vám můžou hodit proto, že vám můžou fakt pomoct. A nebo se vám můžou hodit, protože můžete třeba machrovat na večírku s nima někde. Jo. Takže fakt jako tato prezentace moje tu dostanete a ta si myslím, že jako je velice užitečný zdroj jako informací ne o mně, ale obecně, jo, který vám může třeba pomoct se rozhodnout v nějakých životních situacích. No, nebojte, už to končí. Takže na tom ČVUT to byl prostě naprostej debakl. Jo. Tam já jsem prostě jako přesně zjistil, že to nepřežiju. Jo.
Bylo několik let, měl jsem velký psychický problémy, velký fyzický, zdravotní problémy z toho. Několik let jsem nebyl vůbec schopen o tom mluvit. Jo. Byl jsem jako v tomhle tom úplně na dně. Dokonce jsem pak třeba několik let nemohl jít do Prahy, protože jsem se takhle rozklepal. Jo. Tak jenom abyste jako věděli, že fakt to byl krok mimo. No, nicméně jsem tam poznal spoustu jako hezkých přátelství a jeden ten přítel mi řekl jako hele, tak zkus ten peďák, když chceš pořád být učitel a pořád tě to neomrzelo. Takže jsem se dostal na pedagogickou fakultu a pak už, a už to znáte. A už jsem začal učit. A díky tomuhle peklu na zemi, který ale za to ČVUT nemohlo, prostě to jsme si jenom nebyli kompatibilní, jo? Nebyli jsme si souzený. To je jako kdybych šel třeba, já nevím, dělat krasobruslení nebo tak, to bych taky dopadl úplně stejně, za to ČVUT jako nemohlo, jo? To byla jako moje chyba. Jsem neměl ty informace. Tak díky tomu se prostě stalo to, že já jsem tam poznal lidi, kteří mi řekli, hele, můžeš být učitel, jo? Protože ty všechny stejně tady doučuješ na ty koleji a tak dál. Takže prostě ty můžeš se jednou stát učitelem, tak prostě běž do toho, vaši tě nezabijou a řekni jim, že chceš jít rovnou na ten peďák. No a já nevím, jestli vám to připadá vůbec jako reálný, ale tehdy prostě, aby to nebylo, že jsem tady nějaký dět vševěd, ale prostě tehdy nebylo možné studovat informatiku, jo, prostě to nešlo. To jste mohli studovat jenom inženýra, ale ne jako učitelství informatiky. No a když jsem teda vypadl z toho ČVUT, tak se to otevřelo. Tak to jsem bral, že to je prostě takový znamení z hůry. No a chtěl jsem být učitel informatiky. No a to se mi povedlo, jo. A několik let jsem učil na základce, pak jsem šel na střední a pak jsem udělal doktorát a šel jsem prostě učit budoucí studenty, budoucí učitele informatiky. Tak, to je, prosím vás, to má jeden jediný důvod, jo. Není to rozhodně důvod, že by z toho byla písemka, ale důvod je ten, abyste jako pochopili, první věc, že já jsem úplně obyčejný jako loser, prostě člověk, který je úplně stejný jako vy a možná, že řešíte podobné třeba problémy, nebo máte třeba někoho, koho znáte, kdo má třeba podobné problémy, ale že fakt jako nezáleží na tom, nebo že není vůbec špatný, že třeba teďka na vejšce nevíte, co chcete dělat. Ono na tom totiž vůbec nezáleží. Jo? Protože jak vidíte, nebo jak za chvilku uvidíte, tak já dneska dělám věci, které jako jsem nevystudoval vůbec. Ale ten můj pohled, ten můj jako učitelský pohled právě na to je, že já ať dělám cokoliv, tak do toho prostě promítám to svý vzdělání, to svý studium. Máte někdo v rodině nějakého učitele nebo učitelku? Nemáte, jo. A že to je, a většinou lidi říkají, že to je jako diagnóza. Jo, že prostě zvlášť, když třeba někdo žije, moje manželka je taky učitelka, jo. A že když prostě máte doma učitelku, tak je to prostě hrozný, že prostě ona z ty role nevypadne a že když je někde nějaká rulička od toaletního papíru, tak ona hnedka přemýšlí, jako co s ní udělat a tak, že hlavně prvostupňové učitelky a tak. No a je to prostě problém, jo. Takže se jakoby říká, no jo, učitelka to je diagnóza, to není vlastně žádný povolání, to je takový jako spíš jako životní role, jo. No a já bych to právě si dovolil dneska vám říct, že je to přesně v obráceně, že se to obrátí. Že já jsem se prostě narodil jako učitel a jenom jsem a všechno, co jsem kdy dělal, i když jsem třeba dělal na brigádě, na stavbě nebo tak, tak všude se tam prostě ten můj učitelský přístup nějak promítal. A to je to, co vám chci dneska předat a ukázat. Jo? A abyste viděli, že ta moje cesta byla jako fakt hodně těžká, komplikovaná, a než jsem se teda dostal do toho Hradce, kde pak už to šlo samo, protože pak už mě zrušili, vlastně jsem nemusel na vojnu a tak dále, takže to už bylo v pohodě, pak už jsem to začal tak jakoby rovnat, ten můj život. Ale jako vlastně na té cestě zase tak moc nezáleží, pokud máte jako nějakou vůli něco prostě udělat a pokud k tomu máte nějaký jako dispozice. Takže to je úplně jako v pořádku. Jo. Tak, jdeme dál. Dneska teda, pak jsem několik let učil na té univerzitě, to, kde jsem v podstatě jakoby byl s lidma, jako jste vy, jo. Ale dneska učím v té Březové. Tak teď bych vám něco trošičku řekl, abyste si dokázali představit, jako do jaký situace jsem tam přišel a jaký problémy jsme třeba s těma lidma museli řešit, jo. A Jedna taková věc, která bych vám řekl, jako, že je možná nepředatelná, ale já jsem ji tady na tu mapu stejně nakreslil, je, že je naprosto normální a přirozený
a není to fakt nic divného v dnešní době, že začínáte s něčím znova. Jo. Takže prostě já jsem do té Březové přišel, už mě bylo nějakých, já nevím, 35, už jsem za sebou měl stovky odučených lidí, dospělých, vlastně všeho věku, měl jsem za sebou několik let praxe na základní škole a všude. A myslel jsem si, že docela to všechno jako umím. Jo. A když jsem tam přišel, tak pan ředitel říkal, no tak jako bude to tak a tak, budete učit informatiku a nebojte se, budete učit online, prosím vás, to bylo v roce nějak 2017 nebo tak, jo. Budete učit online a nebojte se, budete tam mít jenom 40 lidí. Jo. No tak možná, že vám to třeba dneska, vám to už připadá jako normální, ale já tehdy jako jsem úplně celý jako skameněl, protože jsem si říkal, no tak to je blbý, protože já umím učit jenom prezenčně, učil jsem na vysoké škole sice, na střední taky, ale jako mám průšvih, že prostě neumím učit online přes Skype nebo tak, jo. A nevím, jaký je tady průměrný věk v této posluchárně, ale pro mě to bylo hrozně všechno takový, jako jsem si říkal, já už jsem na to starý, já už to prostě jako ten můj mozek to úplně jako třeba nedá, jo, nějaký ty postupy, které mám naučený, tak nebudou fungovat a tak. Tak jsem jako začal znova, jo. Můžu vám říct, schválně, máte pocit, že už jste si jako třeba na tu takovou tu online výuku, takovou tu hybridní výuku, že sedíte doma u počítače, že už pro vás je to už jako přirozený, jakože ze začátku to bylo divný, to je jasný, něco nového, ale dneska jako máte pocit, že jako, že to je něco, co je normální, co prostě jako, že je to přirozený pro vás, že už se nad tím nepozastavíte, jo. No a v podstatě asi tak jako vidím, že většina z vás jako přikivuje, tak si myslím, že jste i v takovém tom období, kdy jsem do toho přišel já, že mě to začalo fungovat nebo jít až tak nějak po tom roce a půl. Jo. Já když jsem tam přišel, tak jsem byl naprosto nešťastný, protože ty děti, já jsem je neviděl. Jo. Prosím vás, tam jsou děti, které, tam jsou takový tři typy dětí. Jednak jsou tam děti, které jako se narodili rodičům, který mají prostě nějaký prostě třeba jsou to velvyslanci v Číně, jo, nebo tak, že oni nemůžou fyzicky chodit do školy, jo, tady u nás v Čechách, takže oni musí studovat online. Pak jsou tam sportovci, no, tak nevím, jaký máte vztah ke sportu, teda, jo, ale já teda, jestli na něco fakt jako nemám talent, tak je to sport. Já vůbec jako sportu nerozumím, vůbec nerozumím fotbalu třeba, pohybově nemám talent jako na nic, jo. Takže já, možná se třeba budete smát, ale prostě já ty děti vlastně nevidím, takže pak já, když se třeba dívám večer na zprávy a tam je napsaný, že já nevím, třeba Lukáš Vaculík vyhrál nějaký Wimbledon tamhle, tak já si říkám, je Lukáš, tak ten je ze čtvrťáku, teďka jsem mu dával, já nevím, dvojku ze seminárky. Ale do té doby já to nevím, jo. Což na jednu stranu je hrozně fajn, protože já ty děti nějak jako neprotéžuju a vůbec, jako pro mě je to prostě masa, jo, a ke každému se chovám úplně stejně, protože nemám jako komu co jako vyčítat, závidět a tak dále. No a pak jsou tam třetí typ dětí, nebo třetí skupina. A to jsou děti, které mají nějaký opravdu vážný problém. Tak třeba jsou připoutaný na lůžko a nemůžou prostě nikam fyzicky chodit. Nebo mají nějaký psychický problémy a jsou třeba půl roku zavřený v léčebně a nemůžou normálně studovat v normální škole. A nebo mají takový těžký nějaký zdravotní postižení, že jako třeba můžou komunikovat třeba jenom malým očima, ovládat počítač a takovýhle věci. Jo. A tohle, do tohohle já jsem prostě přišel, když mě bylo, nevím, lehce pod 40. Jo, když už si myslíte, že prostě jako něčemu občas rozumíte, už jako pár úspěchů životních máte, máte doktorát, máte dobrou práci, umíte vydělat hodně prachu, když chcete, jo. A prostě najednou, já jsem tam prostě přišel, já vám teď řeknu úplně upřímně moje první fopa, který jsem tam jako udělal, abyste viděli taky jako, že co jsem za blbce, jo. Tak v tomhle prostředí já jsem, protože já jsem napsal knížku o e-learningu, o Moodle, já nevím, jestli tady, máte tady nějaký e-learningový systém, máte Moodle nebo něco podobného? Nebo, jo, Moodle, jo, super. Tak o Moodle já jsem napsal knížku, spolu teda s dalšíma spoluautorama, třeba spolu s mojí manželkou a tak, aby to nebylo jenom, že se ze sebe dělá machra. No a prostě byl jsem takový, co byl, jsem docela ESO v České republice přes e-learning.
To mi nikdo neodpáře, to už dělám přes 15 jako let a není moc lidí v republice, který jako rozumí e-learningu víc. Tím vůbec nechci říkat, že jsem nějaký supermachr a že prostě rozumím všemu, jo? Ale prostě někde mě pánbu nenadělil, jo? To je třeba to krasobruslení, no a nebo zpívání, ale pak jsou věci, kterým jako fakt rozumím, jo? A mohu si dovolit to říct. Takže to je e-learning. Takže jsem si říkal, takže mě pan ředitel oslovil, říkal, jo, pane Manino, kdybyste chtěl, pojďte k nám dělat, zavedeme prostě ten e-learning jako na té střední škole. No, takže první den. Já tady budu dneska mockrát mluvit o mladých lidech. Jo. Takže budu teďka mluvit o lidech, kteří jsou ještě mladší než jste vy. Tak první den, kde jsem na ty březový nastoupil, tak to byly ještě prázdniny. A představte si, že jsem dal úkol. Jo. A to bylo nějak 20. srpna. Jo. A co byste řekli, že se stalo? 20. srpna jsem dal úkol. Ta škola začínala, byla jediná jakoby v republice. Teď tam přišly jako děti úplně z celých koutů. A ty děti začaly normálně dělat ten úkol. To pro mě jako naprosto... Jako já jsem neměl žádný předsudky, ale když jsem prostě viděl, jak mladí lidi dobrovolně v srpnu dělají úkol, když nemusí, tak to je první věc, která mě vyrazila dech. No a tak jsem udělal takovou nevinnou věc. Napsal jsem tam, aby to bylo genderově vyvážený a tak, tak jsem měl takový nápad. Udělal jsem úkol a řekl jsem jim, hele, tady máte 5 žen, který se nějakým způsobem, nebo 5 lidí, nebyly to jenom ženy, 5 lidí, který se nějakým způsobem podíleli na vývoji počítačových technologií. Jo? Vyberte si jednoho z nich a napište mě, prosím vás, jak ovlivnil váš život. Jo, taková ale nevinná věc prostě. Samozřejmě psali třeba, že tam byl třeba Steve Jobs a tak. Jo. No a já jsem najednou zjistil, že tam taky napsala jedna holka. A to bylo takhle. Říkala, vážený pane učiteli, vybrala jsem si Billa Gatese, protože Bill Gates naprogramoval operační systém Windows. A mého života se to týká tak, že já díky tomu mohu komunikovat se světem, protože jsem němá. A můžu vám říct, že když jsem tohle jako si přečet, tak jsem si říkal, aha, tak já možná poprvé v životě jsem na správném místě. Možná, že teďka můžu takovouhle holku naučit s počítačema, aby ona jednou třeba dělala grafičku v nějakém studiu. A tam nebude vadit, že je němá, ale ten počítač jí pomůže k tomu, aby se mohla prostě nějak uplatnit, aby měla radost. A za těch 5 let, co tam jsem, tak jsem zažil spoustu příběhů, kdy přišli lidi, kteří byli absolutně na dně a ty technologie jim pomohly v tom, a to nejsou nějaký motivační keci, to, já to můžu vysypat z rukávu, ale nechci to udělat kvůli ochraně osobních údajů těch dětí. Kdy prostě ty děti tam přišly úplně zlomený na dně a neměli třeba vůbec vztah k počítačům, neměli vztah k technologiím, ale díky těm technologiím oni prostě dneska jsou normálně úspěšní. A nebo třeba odešli na nějakou úplně normální střední školu, třeba jedna holka teď mě napsala takový dojemný příběh, že odešla na školu, kde se věnuje, to jsem ani nevěděl, že se teda v Čechách dá studovat, jo. Herní grafiku, že dělá. Takovýhle věci. No to já vůbec nevěděl. Jo. Tak, nechci se tady nějak sám nad sebou dojímat nebo rozplývat, chci vám jenom prostě ilustrovat tu situaci, jo. A myslím si, že tohleto, jako je fér říct, že na tohle není připravený jako nikdo. A že mě to prostě posadilo úplně na zadek, jsem si říkal, aha, tak já možná teda fakt tady dělám jako užitečnou práci, jako ten učitel. A proto vždycky rád každýho pošlu do prčic, když mě řekne, že jeden člověk nic nezmění. Jo. Teď byly volby a máme spoustu takových kontroverzních témat, jako, že jo. Já nechci tady tahat politiku, ani očkování, nebojte. Chci vám jenom prostě říct, že určitě i vy jste v poslední době slyšeli tuhle tu hroznou, strašnou větu, která může všechno zabít. Že přece jeden člověk nic nezmění. Jeden člověk nic nezmění, že na mým hlasu nezáleží. No, to vůbec jako není to pravda. A vlastně celá tato moje mapa je o tom, že ten jeden člověk dokáže změnit třeba celý život někomu jinému. Jo? I já jsem tady dneska, protože mě někdo změnil život. Mě na tom ČVUT jeden kamarád řekl, hele, neskákej z toho mostu, ale udělej to takhle. Jo? Takže jako, to je taková první věc, kterou bych vám chtěl říct, to je možná jediná výhoda, kterou já teďka proti vám mám,
nebo vy si můžete ode mě tu výhodu vzít, že já jsem jako evidentně dvakrát tak starý, jo? A já vám můžu na svoji čest říct, že jeden člověk z nezmění je největší kravina, prostě. Že to je fakt úplná blbost, jo? A jak jsem říkal, je naprosto v pořádku se mnou nesouhlasit. A já to tak jak i očekávám, že se do mě pustíte trochu, jo? A bude to super, jo? Jsem na to natěšený, jo? Že mi řekl to, já si to jako nemyslím, jo? Tak. No, víte, možná, že bych se tady mohl pustit rovnou do tyhle ty další věci, jak ten jeden člověk nic nezmění. A to je, že je strašně důležité, když chcete teda ty věci měnit, jo, a to není teďka jenom, já budu mluvit dneska o zavádění technologií nebo zavádění nových postupů, ale jako, když chcete něco měnit, tak na to nesmíte být sami. Jo, to asi jako tady všichni jste, že vás třeba podporovala rodina, že jste se sem jako dostali za nějaký podpory rodiny. Máte přítele, přítelkyni, máte nějakého partnera prostě, máte kamarády, který vás podporují. Takže nejsem takový naiva, abych vám teďka říkal, jako, že jo, že stačí jenom jako hodně chtít. Ne, samozřejmě, musíte k tomu mít jako ještě nějaký jiný atributy. Pár příkladů ze života, jo. Ale ne z mýho teda samozřejmě. Jo. Napadlo mě tady takový dva příklady ze života. Já mám rád hudbu, jo. A je to možná i proto, že neumím zpívat, jo. To je možný, že to nějak obdivuju jako tu hudbu a tak, ale prostě já, když jsem v 90. když prostě byly klipy v televizi, jo, tak jsem byl úplně fascinovaný takovým jedním klipem od skupiny Prodigy, jo. Který byl černobílej a který není o ničem jiným, než že já to mám zakázání tady pouštět, protože ne, že by to bylo sprostý, no ono to teda sprostý je, ale kvůli technice, jo. Takže si na to pak můžete kliknout, ale ten klip je jenom o jedné jediné věci, jak tam prostě zpěvák prostě tak různě křepčí a je to celý ještě navíc černobílý a je to jako dost v podstatě statická věc, jo. Nicméně ten klip se stal jako neuvěřitelně slavným, tu kapelu úplně katapultovali nám. A víte, jednu věc tam jenom ukážu na tom. Jo. Nebojte, já to nepustím. Ale já jsem to dlouho nevěděl, jo, ale ten klip je černobílej proto, protože oni neměli prachy. Oni prostě neměli prachy na to, aby to natočili barevně. A když šli natáčet, tak ten den vůbec nevěděli, co budou dělat, ale měli pronajatý nějaký kus metra, to je nějaká stanice metra někde v Londýně nebo tak. Jo. A cestou na to natáčení si tady ten chlapík prostě šel pěšky a v second handu si koupil tenhle ten svetr. Jo. A z toho se stala naprosto jako v popkultuře úplně ikonická věc. Jo. Začalo se to prostě masově šířit, MTV jako to vysílalo a všechno. A teďka víte, co se stalo? Na tu dobu, jo. Když vám ho pustím dneska ten klip, tak vy řeknete, no jo, no tak to je nějaký klip, ale normálně začali psát rodiče do televize, v té Anglii, že si nepřejou, aby ten klip pouštěli, že to má vliv na psychické zdraví jejich dětí. Teenagerů, bavíme se o dětech, kterým je třeba 14-15 roku, takže je může ovlivnit negativně nějaký videoklip blbej, jo. No, dovedete si představit lepší marketing? Já teda ne, jo. Takže když by jako, já jsem vždycky rád, a dneska budu mluvit o hejtech, jo, a včera se mnou vyšel článek v novinách a už tam mám krásný hejty, jo, super, jo, ukážu pak taky. Takže to byl jako jeden příklad. A druhý příklad je tady ten klip od skupiny taky, to je mega úspěšná anglická skupina, jmenuje se Coldplay. A to je jenom o tom, že, já to zkusím pustit bez zvuku, jo, jenom byste viděli, jak je to úplně triviální. To je klip, kde prostě on jenom jde a zpívá po pláži. To jako tam není jediný střih, tam prostě není vůbec jako tam nic jako není, jo. Takže to je prostě jenom úplně jako až na dřeň udělaná obyčejná věc. Takže a která prostě má asi 800 milionů zhlédnutí dneska, která prostě vydělala strašných peněz a samozřejmě tu kapelu proslavila po celém světě, jo. Takže jenom vám chci říct, jako jak tohle to sakra souvisí s vzdělávacíma technologiemi, že abyste něco jako v životě prosadili, nějakou třeba změnu, tak jako nemusíte mít ty nejvíc super
technologie, nebo nemusíte mít jako úplně super moc peněz třeba, nebo nějakou velkou firmu za sebou, nebo tak, ale že každý z vás, co tady je, a já tím jsem si teda absolutně jistý, jako málo čím jsem si tak jistý, jako tímhletím, každý z vás tu šanci jako má, jo. I když vám to teď připadá, že prosím vás, kdybych se nějak nad sebou sám nějak rozněžňoval, nebo si připadal nějaký motivační řečník, tak mě to řekněte, jo, že, ale jako já to říkám fakt od srdce, protože mě, jestli mě někdo v životě někdy jako překvapil, tak jsou to vždycky mladí lidi, jo. A vím, co dokážete. A vím, že opravdu kolikrát fakt stačí jenom prostě mít ten nápad a bejt ve správný čas na správném místě, anebo potkat tu správnou holku třeba, kvůli který to uděláte, jo. Jako jsem to třeba udělal kdysi já podobně, jo. Takže jako strašně mi vadí na dnešní době, že lidi říkají, hele, jeden člověk nic nezmůže, anebo to nemá cenu se snažit. To má velkou cenu, velkou. Vy jste tady dneska dobrovolně? Já se ptám, já to fakt nevím. Já říkám, nevím, co je EdTech, nevím, jestli jste tady dobrovolně, za to máte kredit, nebo tak. Jste tak nějak více mě tady dobrovolně? Jo. Tak to je jako, tak ale víte co, tak to je ale úplně úžasný. Tak jako to na sebe buďte hrdý. Jo. Takže vy jste naprosto dobrovolně přišli poslouchat nějakého chlápka, o kterém jste v životě neslyšeli, jo, který akorát víte, že vám bude říkat něco o nějakých technologiích vzdělání. To znamená, že chcete ty věci měnit. To je úplně, jako tohleto je samo o sobě úplně super věc. Jo. Takže buďte na sebe pyšní. Tak jo, já tohleto, to bychom tady byli celý den, kdybych o tomhle tom mluvil. Takže já jsem vám udělal takovouhle mapu a takovýhle tyhle ty různý jakoby důvody a popkulturní věci, tak tady máte a můžete si to potom proklikat. Jinak je to v prostředí OrgPad a to funguje tak, že když v té buňce vždycky je nějaký obsah, tak je pod ní takovýhle stín a když si na to kliknete, tak se vám to takhle rozbalí. Jo? Tak, je tam pár takových i hezkých třeba citátů a různých analogií, tak proto jsem si říkal, že to nebude špatný vám to tady ukázat. Tak, a teď se mi to nějak splašilo. To není úplně dobrý, ale... Aha. Tak to máte takovou humornou chvilku teďka, kdy mě selhala technika. Ty jo, no tak to je teda... To je blbý. No, jestli to nevadí, tak já to tak udělám, jo, protože... Jo, tak to je takový ajťácký trik, já to teda otevřu znovu. Jo, tak omlouvám se, ale víte co, jako, já jsem to jako neplánoval jsem to, ale to se prostě stane, jo. A je to jedna z věcí, která mě strašně moc, to byla první věc, která mě na ty březové jako hrozně vadila, že já jsem byl zvyklý přijít do třídy, přijít tam jako včas, jo. A teďka prostě začít, a že to jede jak po drátkách všechno, že jo. A teďka najednou to tam nešlo, protože půlce lidí něco nefungovalo, půlce lidí nedo mikrofony a tak dále. Takže to byla první taky věc, takže vidíte technika a dneska vidíte, že jsem se nerozklepal a prostě normálně funguju a dokonce jsem si nechal poradit, děkuju, jo, díky za to. Takže to byla taková jako věc ze života, no. Tak jo, takže to byl ten OrgPad, no a já si teďka zkusím ty buňky otevřít všechny. To začínání znovu a znovu, ještě než budu mluvit o ty mladé generaci, tak je naprosto normální, prosím vás, a já to vím líp než do jiný, už jste i viděli na tom mém životopisu, je naprosto normální, že se vám ta věc nepovede. Takže to, že si teďka jakoby vysníte, že třeba máte nějakou special, prostě nějaký nápad, nějaký vysněný povolání a tak dál, a ono to pak jako nejde, protože máte pocit, že třeba, ale ono to je i tím, že to třeba je dobrý a vy jste dobrý, to se stalo mně třeba, akorát mě bylo 30. A to jako byl blbej čas, protože ve 30 vás jako mě nikdo neposlouchal, jo. Když mě pak bylo třeba 35, 37, tak jsem říkal ty samé věci a už mě ty lidi začali jako poslouchat, jo, třeba.
Takže ono to nemusí být kolikrát chyba ve vás, ale jenom prostě jste v blbej čas na blbý místě, tak prostě musíte hledat nějaký jiný cestičky. Musíte hledat nějaký prostě jiný způsoby. A o tom tady dneska se budeme bavit, jo? Tak, já jsem si tady vypsal takových pár, jako řekněme, klíčových okamžiků, jo? A jedna z těch věcí je, že je naprosto normální dělat chyby. Já jsem třeba typický komunistický dítě. Jo. Za nás prostě udělat chybu. A i takový ty dětský říká. Znáte třeba tu říkánku, máte mezeru, patříte do sběru? Neznáte? Tak to je super. Jo? To je super. Já jsem vyrůstal v době, kdy prostě udělat chybu bylo jako strašný fopa v té škole, jo? Jako v čemkoliv. Prostě když jste udělali nějakou chybu, něco jste špatně napsali, tak se vám všichni smáli. A to se jako promítalo nejenom jako v té škole, jako přímo ve výuce, ale i třeba když jste šli, já nevím, prostě jsme šli po dvojicích a teďka někdo měl mezi těma dvojicima větší mezeru než to, tak si říkali, máte mezeru, patříte do sběru, jo. A v tomhle prostě my jsme furt byli jako sekírovaný a furt jako, že dělat chyby je něco, nějaký jako stigma a že dělat chyby je něco, co vás prostě jako determinuje v té společnosti, že jste ty, kterým se to nedaří na poprvé a tak. Jo. Takže prostě pro mě je třeba tohleto strašně velký handicap. Jo. Já a pro vás ne, pro vás vůbec ne. Vy vůbec teďka nevíte, o čem mluvím. Já třeba, když dostanu pokutu, jo, v autě, když jedu rychlejc a dostanu pokutu, tak mě to prostě mě se úplně jako zastaví srdce. Jo. A půlka lidí, kterých jako říkají, no tak co dělal chybu, tak to zaplatíš a jde se, život jde dál. Jo. Ale já mám tu chybu tak strašně, ten strach z ty chyby jsem měl tak strašně zakořeněný, že jsem třeba několik let vůbec nechodil na červenou, i když ta silnice byla jako volná a tak dále. Takže to jenom, abyste jako věděli, jo, že no a když, jak se říká, long story short, tak výsledek toho je, že tady před vámi dneska stojí člověk, který spolupracoval na metodice pro celou republiku pro distanční výuku. Jo? Tak jenom tak, jako byste věděli, že to může skončit dobře. Tak a jedna z těch věcí je, že prostě ty chyby jsou fajn a že jsou jako naprosto přirozenou součástí našeho života. Jo? A víte, kdy jsem se jakoby nejvíc naučil ty chyby nějak přijímat a když jsem se jako nejvíc poučil? U mě to přišlo s počítačema. Když jsem se třeba omylem, stalo se vám někdy, když jste se třeba omylem vymazali data v počítači? Nebo já jsem si třeba přepsal, já jsem psal knížku a teď jsem měl dva soubory, jo, tu zálohu a vždycky jsem něco napsal, nebo diplomku třeba, jo, a teď jsem prostě napsal tu diplomku a teď každý den jsem se to zálohoval, no a jednou se mi stalo, že jsem to tou zálohou přepsal, takže jsem si přepsal tou starou verzi tu novou, jo, takže já dva dny práce v prčicích úplně třeba, jo. Tak vlastně mě tohle naučili až počítače, že dělat chyby je úplně super, že to je normální, že to je naprosto běžnou součástí našeho života a pak třeba ten text napíšete líp. Hrajete hry počítačový. Tam je to taky tak, že prostě v té hře uděláte chybu, tak dostanete nějaký, někde se vám něco odečte, ale máte šanci to prostě pak vylepšit. Jo. Takže to je jedno z těch věcí, která je potřeba jako ji přijmout. No a když implementujete někde nějaký systém, e-learningový třeba, nebo nějakou novou technologii, tak těma chybám se nikdy nevyhnete v momentě, kdy začnete nasazovat do reálu. Já jsem několik let dělal analytika na filozofické fakultě. To znamenalo, moje role spočívala v tom, že jsem dokázal mluvit s ajťákama, s programátorama a zároveň jsem mluvil s těma filozofama, s těma učitelema, protože oni nebyli schopni, ty dva světy se nikdy jako neprotly, a nebyli schopni, a co si mysleli ty programátoři o těch filozofech? To jdeme do nějakého záznamu, tak já to nemůžu říct úplně natvrdo, ale mysleli si, že jsou hloupí, že jo, že oni žijou někde v oblacích, jsou to filozofové, prostě ty nám nikdy neporozumějí. Filozofové, ty zase si mysleli, že ty programátoři jsou takový ty klasický, jo, že prostě buď A nebo B, jo, že nemají smysl pro humor a tak dál, jo. Já třeba, když jsem se bavil s těma ajťákama a říkal jsem, kluci, neměli byste na mě chvilku? Tak víte, jaká přišla odpověď? Definuji chvilku. To je takový humor, kterýmu já moc nerozumím. Jo? Ale rozuměl jsem jak těm filozofům, tak těm ajťákům. A jednou se nám tam stala taková jako hezká historka, že, a to docela ilustruje, byl rozvrh hodin. A v rozvrhu hodin byly označení místnosti, třeba nevím, LZT 3, jo, Aula 2. Jo. No a tak
ty místnosti měly kromě těch názvů, kterým rozumíme my lidi, taky čísla. Třeba pětimístný čísla. A jednou jsem tam přišel a říkám, hele, kluci, je nějaký problém, nefunguje rozvrhovací software, protože místo názvu místnosti tam vidíte jenom čísla. A oni mi řekli, ale to není chyba, to je nová jako funkce. Říkám, takže vy zobrazujete čísla jako místo názvu? No ano, přece jsme na vysoké škole a každý si snad zapamatuje těch pět čísel. Jo. Já nevím, jestli si třeba pamatujete svoje telefonní číslo, jo? Nebo svoje asi jo, že jo, ale pamatujete si třeba číslo na rodiče, jo? No tak já teda už s tím mám problém, já se přiznám, že ne. Jako dřív jsem si ho pamatoval, když bylo čtyřmístný, jo. Ale jako prostě ty lidi, jenom abych to ilustroval, že takhle přesně uvažovali. A vy máte jako dvě možnosti, když chcete ten systém nějak, ty dva světy propojit, ty filozofy s těma, když chcete zavíst třeba nový e-learningový systém, což jsem já tam dělal. Buď s nimi budete bojovat, anebo najdete nějakou jako společnou řeč. A první krok k tomu je uvědomit si, že jsou to lidi jako vy, kteří jsou třeba, že jsou prostě jenom jiný. Jako jiný ve smyslu, prosím vás, nemyslím to pejorativně, jo? Že jsou prostě, že mají třeba jiný smysl pro humor. Jo? Třeba já mám rád Cimrmany, třeba, jo? Máte taky rádi Cimrmany. Jo, a teď si myslím, že to bude tak na půlku, jo, že a v někdo pak řekne, já mám rád Monty Pythony, a on zase druhý řekne, a já Monty Pythonu nerozumím, jo. Takže jako klíčem k tomu je být tolerantní a nemyslet si o těch lidech, že jsou blbci jenom proto, že prostě, já nevím, poslouchají jenom muziku, líbí se jim jiný filmy a tak dále. A jakmile tohle přijmete, tak já jsem se naučil i ten humor těch ajťáků, jo. Oni třeba měli hrozně rádi křečky, tak prostě já jsem prostě pak vtipkoval o těch křečcích různě a tak a prostě přišlo mi úplně debilní jako vtipy o křečcích na internetu, co jsou, jo. Oni ty vtipy spočívají v tom, že vezmete křečka, obliknete ho do nějakého oblečku a dáte ho do nějaké pozice, jako je, kterou by normálně dělal člověk, no, tak je to hrozně vtipný. Jim se to hrozně líbilo, takže jsem pak s nima mluvil o těch křečcích a tak jsme se nějakým způsobem dohodli. A já jsem tam několik let fungoval velice dobře a oni říkali, hele, to je tak super, že tady toho analytika máte na ty filozofické fakultě, protože my si to konečně rozumíme. Jo? Takže jako, když chcete něco změnit, zavíst nějakou technologii, ještě než půjdu k těm praktickým příkladům, tak jako prostě není jiná možnost, než se snažit porozumět těm lidem. A v tom IT a v tom vzdělávání je to o tom rozumět těm uživatelům. Protože, víte, když začala online výuka, tak já jsem, možná to taky zaznamenali, tak víte, na co si ty učitelé stěžovali nejvíc? Jako učitelky teda hlavně, jako na základní škole. Když se zavřely základní školy a některé školy udělali to, že prostě byli zoufalí, tak překlopili ten rozvrh tak, jak byl, jako chodili děti do školy, tak ho překlopili jedna ku jedný vlastně do online podoby. Jo? No. Vy jste to zažili, vy se to pamatujete a teďka prostě učitelky začaly říkat. Jak to, že já v 9 hodin nemám ty děti na hodině? Jo. Jak to? Jo. A teďka, protože já mám tu smůlu, já jsem za to teda placený, jo, protože ještě taky dělám pro Národní pedagogický institut, což je organizace, kterou zřizuje Ministerstvo školství. A moje práce tam mimochodem je monitoring médií a monitoring jako sociálních sítí učitelských. Jo. Takže já jsem zaregistrovaný v těch sociálních některých sítích, v těch profesních skupinách a čtu tam ty názory těch učitelů a to, jak se tam jakoby, jak si raděj a jak konzultujou, ale jak si foukají bebíčka, že jo, jak jsou ty děti všichni blbí, a no, my jsme skvělí jako učitelé. No a takže když tohle začalo, tak prostě první věc byla, tak ona, ta Nováková, v 9 hodin není schopná být na Teamsech na matice. Jo. To určitě spí. Jo. Ty vole, i kdyby spala, je to přece úplně jedno. Teď tady umírají lidi prostě, všichni máme úplně jiný problémy a ona bude řešit, jestli jako nepřišla o 2 minuty později se doma k počítači, který mají možná jako celá rodina sdílený a možná její táta je ajťák a možná její máma je taky učitelka a učí přes ten samý počítač, jako naprostej nedostatek jako fantazie, empatie. Jo. Já jsem, když jsem učil didaktiku, tak jsem říkal, že učitel a zatím si pořád, já jsem za těch 20 let nepřišel na nic lepšího. Že dobrý učitel
má mít jako dvě klíčové vlastnosti. Jo. Typnul by si někdo? No, to není test, já se ptám, jestli máte nějaký nápad. Prostě Maňana říká, že dobrý učitel má mít dvě klíčové vlastnosti, tak který to třeba můžou být? Víte co, můžete říct třeba, projektujte do toho třeba svoji představu o ideálním učiteli. Co by měl umět? Ale říkám vlastnost, ne jako, že naučí, jo? To je nějaká dovednost, ale jako vlastnost. Má někdo nějaký nápad? A já to přesunu na toho Jamesa Bonda. Vy si to zatím rozmyslete. To jsem taky jako studentům hodně často pouštěl, co má společného James Bond a učitel. Jo? Tak James Bond a učitel má společného, to je přímo scéna z toho filmu, na kterém jsem to vždycky ilustroval, že ten James Bond má vždycky nějaký plán B, nějaký escape. Jo? Prostě on vždycky vidí, jako když prostě tady bude v té místnosti a teďka prostě tamhle budou nějaký ninjové proti němu, že jo? Tak samozřejmě má nějakou super tajnou zbraň, kterou mu přesně na tuto situaci vyvinuli, že jo? A on ji náhodou má u sebe. A nebo pak taky má nějaký plán B, jo? Což mu přesně říká ten doktor Q, jako, když se spolu jako loučej. A říká mu, jakoby, James, musíte mít jako dvě věci. Musíte mít vždycky nějaký plán úniku a musíte zařídit, aby vás nikdy nikdo neviděl krvácet. Jo? Což jako mně se daří tak řekněme třeba z 80%. A je to prostě rada, kterou bych dal každému učiteli. A teďka se pojďme vrátit k tomu, prostě neměli byste svý problémy, svý nějaký trable tahat do výuky. Neměli byste to dávat sežrat tomu okolí. Já když pak najdu odvahu, tak vám řeknu jednu na konci historku, kde mě právě lidi jako jste vy hodně zachránili v takové situaci. Ale teďka nechci odbíhat od tématu, takže prosím vás, má někdo nějaký nápad? Není to povinný, ale tak jen tak jako. Co by tak mohl ten učitel mít dobrýho, jako dobrý učitel? No, děkuju, to mi stačí. Tak, první věc, kterou musí mít učitel je, že musí být empatický. Jako když jste empatický, tak nikdy neuděláte tuhle kravinu, že někoho nasknete nějak jako, že samozřejmě, máte ještě musíte udělat nějaké životní zkušenosti taky, jo. Ale prostě pokud je učitel empatický, tak má z půlky vyhráno, jo. A druhá, a myslíte si, že se dá naučit být empatický? Jo, všechno se dá naučit. Jako já kdybych chtěl, tak možná, že i ty brusle třeba taky nějakým způsobem nebudu tak dobrý, nebudu sáblíková, jo, ale prostě když se budu strašně moc snažit, tak se to můžu naučit. Jak říkal, myslím, Zátopek to říkal, že vlastně to je z 20%, a teď já se omlouvám, nevím, jestli říkal Zátopek nebo Masaryk, že to je z 20% talent a z 80% dřina, že jo, jako úspěch, jo. A tak jako všechno se naučit fakt jako dá. Někomu to jde hůř, někomu to jde líp. A první věc, abyste si vůbec uvědomili, že si to musíte naučit, tak je, a to je právě zároveň ta druhá vlastnost učitele. Co byste řekli, že bych měl mít jako... No, trpělivost taky, jako sám ze sebou možná i. Ono totiž ta trpělivost přijde jako z té empatie, jo? Že jako si řeknete, OK, tak víte... Já, čím jsem starší, tím méně chci ztrácet s lidma čas. Jo? Když mě zavolali z Masarykovy univerzity, jestli bych nepřijel udělat přednášku pro studenty, tak jsem neváhal ani milivteřinu, protože to prostě pro mě je brutální čest. Jo? Kdyby mě zavolali z nějaký třeba jiný školy, kde bych věděl, že budou prostě znudění lidi, kteří prostě o to nestojí, tak já bych řekl, tak víte co, tam já nejdu. Jako. Jo? Takže jako pro mě bejt tady je... úplně jako šíleně velká čest. Jo. A vážím si svýho času. Mohl jsem dělat něco teďka jiného za daleko víc peněz, ale prostě pro mě tohleto jako má nevyčíslitelnou hodnotu. Bejt tady s váma teďka. Jo. Takže, a to neříkám vůbec, jestli si myslíte, že nějaký levný sociální inženýrství. Není, to není žádný podkuřování. To já vám to říkám za srdce, tak jak to je. Protože Masarykovou univerzitu já považuji prostě za etalon kvality. Jo. A mluvil bych o tom dál, ale mám trošku strach, že se to pak bude na YouTube, že se pak naštve třeba Karlovka nebo tak, takže kašlem na to, nebudem to dál rozvíjet, ale jako tohle pro mě tady s váma být je úplně neuvěřitelná čest, kterou upřímně, a neberte to prosím zle, vy to nemůžete pochopit, na to jste ještě moc mladý, jo, ale
Za prvé a za druhý jste tady toho součástí, takže vám nepřijde, že chodíte do něčeho výjimečného, ale je to prostě jako škola, kam chodíte, má neuvěřitelně velký jméno. Jo? A proto jsem si jistý, že tady mluvím k těm správným lidem a proto jsem vám říkal, že to můžete změnit všechno. Tak ale ta druhá vlastnost je sebereflexe. Jo? A když máte sebereflexi a máte, a ta se taky dá naučit, Ono se to dá naučit jako s jistými limity, jo. Ale prostě tyhle ty dvě vlastnosti, když máte, tak se na toho žáčka nebo na toho studenta na vysoké škole nebo na střední škole díváte jinak. A díváte se jinak ale i na toho programátora, díváte se jinak i na uživatele e-learningového systému. A díváte se prostě jinak i sami na sebe, jo. Já až dneska pojedu autem do Hradce, tak si budu říkat, hele, buď to bylo úplně blbý a bylo to blbý, protože jsi tam udělal špatný příklady, anebo bylo to skvělý, protože ty studenti byli skvělí a tak. Ale budu si to říkat jako já, jako sebereflex, jestli se mi to povedlo nebo ne, protože tu schopnost jako mám, jo? A musím to sám přijmout. A musím taky... Máte sebereflexi? Sexuálně, jako... Víte co, takhle, někdo to má jako dar, někdo fakt to má jakoby dar, jako že to má přirozeně, jako že třeba umí jako zpívat nebo tak, ale jako já si myslím, že každý tu sebereflexe se dá učit líp než empatie, jo. Prostě pokud nemáte nějaký super nabubřelý ego, tak si myslím, že sebereflexi máte, jo. Takže co, budete se mnou hádat, že jste tady jako elita? A nebo jste fakt dobrý? To je dobrý, ne? Já si myslím, že takovouhle sebereflexi máte, jakože, že to je dobrý, fajn. Tak, takže jako tohle je něco, co mě strašně moc pomáhá při komunikaci s těma dětma v té Březové taky, protože tam prostě co dítě, to příběh. A to, že někdo někam nepřijde včas, zpravidla znamená to, že má třeba nějaký důležitý fotbalový zápas, jo. Že třeba někde vyhrává nějaký mistrovství, nebo že třeba zrovna je prostě připoutaný na to lůžko, nebo že mu třeba spadl internet a prostě bydlí v takové lokalitě, že žádný jiný připojení internetový tam není a tak dále. Takže jako takhle o těch lidech začínám přemýšlet úplně jakoby jinak a spoustu těch věcí, které jsem si třeba dřív říkal a odsuzoval jsem ty lidi a měl jsem v tom jakoby dopředu jasno, tak už ta univerzita mě naučila, že to je blbost, ale ta Březová to dodělala. Jo? Schválně, chodíte do práce při studiu? Nějaký brigošky nebo tak? Jako jestli můžu se jenom optat, kolik vás je? Super, to, super, bezvadný, děkuju, to mi stačí. Skoro, myslím, že všichni, jo. Jenomže víte, já jsem učil na fakultě, kdy ten poměr byl stejný. Ale ty děti, tam ty mladí lidi tam nechodili proto, aby si koupili iPhone, nebo aby prostě měli nějakou, nevím co, jak se říká populárně, ale prostě proto, že si vydělávali na tu školu. Jo. A to třeba bylo jedno ze zjištění, to se strašně posunulo za posledních 10 let. Já jsem učil 15 let na té univerzitě, takže jsem jakoby, můžu říct, že vždycky 5 let je takovej úsek, kdy můžete něco porovnávat, takže jsem ty úseky zažil 3. A za poslední dobu ten počet těch studentů, kteří chodili ty práce proto, aby prostě jakoby třeba si vydělávali na studium nebo prostě nějakým způsobem pomáhali si, tak byl velmi jako bylo to třeba 2/3. A já jsem učil informatiku, takže u informatiků se samozřejmě předpokládá, že budou mít lepší vztah k technologiím, jo, ale na rozdíl třeba od základní školy, tak jsem zjistil, že třeba já mám nejdražší mobil v té třídě, jo. Což pro mě prostě byl to jako šok. Jsem si říkal, aha, tak oni asi chodí možná z nějakého jako jinýho důvodu. Takže to je taky jedna věc, jo. A zvládáte to, jako jen tak jako já se ptám teďka, mě to zajímá, jako mě fakt jako to upřímně zajímá, jestli jako máte pocit, že to je OK, nebo byste třeba radši nechodili jako do té práce. To není test. Já jenom chci vám odpovědět na jednu, nebo chci společně tady najít jednu odpověď, nebo jenom jednu věc, souvisí s tou empatí. Jako je to fajn, nebo kdybyste nemuseli, tak nechodíte do té práce. No, proč tam chodíte třeba? Já třeba začnu, jo, já jsem tam chodil, já jsem chodil zadarmo, když jsem studoval, tak já jsem, jak jsem vám ukazoval, jak jsem chodil na to ČVUT, tak já jsem měl pocit, že jsem ztratil rok, tak já jsem pak zadarmo chodil na praxe, aby až vyjdu z toho peďáku, abych měl už jako uznaný praxe, takže já jsem chodil jako do práce, abych měl praxe, jo. To si myslím, že je určitě váš důvod třeba jeden taky, jo. Tak,
A druhý důvod, co třeba to, nebo jako je, může být různý, jo? Někdo třeba chodí opravdu, aby měl třeba aby mohl jít na koncert Depeche Mode nebo něco takového, to je jedno, ale prostě jako, kdybyste si mohli vybrat, tak byste chodili do té práce nebo ne? Nebo jako je to něco, co vám komplikuje to studium, nebo je to součástí toho studia? Jak tohle vnímáte? Nebojte se říct. A nebo jste o tom prostě nepřemýšleli nikdy? No? Jasně. Čili to bychom mohli říct, že je to vlastně jakoby součást toho vašeho procesu vzdělávání, protože to je vlastně neformální vzdělávání. Vy prostě chodíte teda na brigádu třeba někam, kde jako berete to jako zkušenost. Ono to nemusí být ani v tom oboru. Já jsem byl vděčný vždycky za jakoukoliv brigádu. Jsem se tam vždycky naučil nějaký třeba, jak se chovají lidi v určitých situacích. Takže děkuju za to. A ještě tamhle byla ruka. Tak, já jsem strašně rád, že to říkáte a děkuju za upřímnost. Tak a teďka já jako učitel, nebo jako škola, jako instituce mám dvě možnosti. Buď vám dát nějakou knížecí radu, že prostě jste měli mít víc peněz, nebo prostě něco takového, a rozčilovat se nad tím, že prostě nemáte čas, protože samozřejmě jako studovat a chodit do práce je podle mýho názoru jako strašně náročná věc. Jo. Je to náročná věc pro dospělí lidi, já jsem učil hodně dálkařů, tak vím, jak ty dálkaři to mají, ale jako je to náročný v každý životní etapě. Protože zase řešíte nějaký jiný problémy, které vám třeba připadají větší. Jo. Ale prostě já, když jsem tady se vás zeptal, tak skoro všichni jste zvedli ruce nahoru, takže já jako škola to nemůžu jako ignorovat. Musím se vám nějakým způsobem přizpůsobit. Jo? A tohleto je vlastně podobný v té Březové. A tam my jsme to teda vyřešili tak, že ty děti nemají třeba čas, jako protože překlopit teda v této situaci rozvrh prezenční jedna ku jedný do online formy je prostě blbost. Jo? Ještě se zeptám na jednu věc, efektivita výuky online versus prostě prezenční přednáška. Jak to vnímáte? Jako hodina na Teamsech kontra hodina třeba, nevím, přednášky. Je to podobný nebo stejný, horší? Přemýšleli jste o tom někdy vůbec? Jako? Aha. Mm-hmm. Jo. To pak říkám tež v té hodině, protože když to mám třeba nahraný, tak vlastně někdo se nechce na to znovu dívat, někdo to nechce spustit a dochází k tomu, že já zase nechci nutit, aby se na to tak koukali, když já oni sami jako nechtěli. Mm-hmm. Nemůžu zase učit dál, když neví ten začátek, takže já jako s tím trošku bojuju. Děkuju, máte pravdu, jako takhle, ono možná, že jste se zarazili, protože ono, co to je efektivita, co to znamená vlastně, že je něco efektivní, že jo? My to tak nějak intuitivně bereme jako efektivita výuky a tak já řeknu, že prostě efektivita prostě spočívá v tom, že se ten stejný čas se jakoby vymění v té třídě víc informací, jo, což u toho onlineu vůbec jako není prostě možný dosáhnout úplně stejné efektivity jako při prezenční výuce. Ale má to zase úplně jiný výhody třeba, jo? Čili jakoby vlastně porovnáme neporovnatelné. Já mám třeba Březový dětí, teďka mě chodí na konzultace, chodí většinou okolo 10 dětí. A prosím vás, oni studujou jakoby jako studiem vysokoškolským, jo? To znamená, oni mají v e-learningu materiály, studujou, dostávají průběžně úkoly, průběžně testy a chodí na konzultace, jako fakt jenom, je to konzultace, jo? Ale i tak ta efektivita je daleko menší, než kdybychom třeba seděli, protože já, když jsem třeba učil na vysoké škole a chodili za mnou studenti s diplomkama, tak v podstatě jsem si mohl vzít třeba 3-4 studenty sebou a řešit konzultaci jenom s jedním, protože ty problémy se jako opakovaly. Jo? Ale už třeba jenom z toho, že oni takhle jako přikyvovali nebo to, tak bylo jasné, že prostě za tu dobu já naučím tu samou věc třeba 4 lidi. Jo? Což v tom online je přesně, jak říkáte.
Druhá věc je prostě, já nevím, jak moc se třeba díváte na záznamy webinářů, jo, ale tam prostě moje zkušenost je taková, že ty lidi už se k tomu pak v životě jako nedostanou a nebo jim tam prostě chybí ta interakce. Ale zase nechci to pomlouvat a chci říct, že je super, že to je, protože ona nám ta online výuka přinesla nějaký úplně zase jako jiný věci. Přinesla nám třeba to, že ty studenti říkají, no ale my už nechceme jít na přednášku a tam poslouchat nějaký plky, jo. My to chceme jako zhuštěný prostě. A to je právě to, že se už jako, už se zabýváte tou efektivitou. Jestli prostě třeba jet někam a sedět tam a hodinu nebo 90 minut. Mimochodem nevíte, kdo vymyslel 90 minutové přednášky. Já to taky nevím. Ale jenom víte, jak dlouho vydrží člověk pozornost? 20 minut. No, ale prosím vás, ale takhle, jo, to jste vy, jo. To jste vy, vysokoškoláci, který teďka jsou velice jakoby disciplinovaný, jo. A vzpomeňte si na sebe v 9. třídě, jo. Takže tam prostě spíš jakoby se to třeba 5-6 minutový, ale když se podíváte na klasickou vyučovací hodinu, jo, tak ona má nějakou část opakování, nějaká administrativa, expozice, fixace a tak dále, ale ta expozice, kde říkáte něco nového, tak je vlastně 20 minut z těch 45. Víc nemáte šanci. Nemůžete prostě 45 minut, když vám... Jinak, když vám teďka řeknu, jestli udělám takový test, jo, že se fakt dokážete 100% soustředit jenom na jednu jedinou věc, jo, že vám řeknu, prosím vás, teďka mě věnujte pozornost, nedělejte nic jiného, nemyslete na nic jiného a jenom se dívejte na mě a soustředte se na to, co říkám. Jak dlouho to vydržíte? 2 minuty, ale to budou fakt ty nejvotrlejší, ty, kteří si zapomněli mobil dneska, jo, jo, doma, někde, nebo ho mají vybitej, ale ty to taky nevydrží, ty budou nervózní z toho, co jim zase utíká na tom mobilu, že jo, takže jako, a to je přesně ono, já zase jako učitel, buď můžu nadávat na to, jak jsou ty děti blbí, jak neudrží pozornost, anebo to prostě nějak přijmout a pracovat s tím. To byl jeden z mých velkých omylů. Já vidím, že hodně z vás má mobil v ruce teďka, jo? Nebo počítač, nebo co. Ale počítač nechme být, ale řekněme u těch mobilistů. Ne, nechte si je, dobrý, to je OK, to je dobře, že máte. Tak. Když jsem poprvé v roce třeba 2015 zažil situaci třeba, že prostě ty třídě měli ty lidi mobily, tak první, co mě napadlo, schválně, co mě napadlo, já jsem jako učil jako frontálka klasická, jo, na vejšce a teďka prostě najednou oni furt něco ťukali do mobilu. Aby co, pardon? Ne, je, ano, máte pravdu, ale chtěl jsem je zabít, to mě napadlo, ale neřekl jsem to. Prosím vás, v každý třídě, hned se vrátím, děkuju vám. Provedla jste nádhernou empatii teďka a vlastně takovou introspekci. První, co mě napadlo, že ty lidi určitě na těch mobilech dělají něco jiného. Oni mě neposlouchají. A víte, proč mě to napadlo? Protože já z vašeho pohledu jsem dinosaurus a pro mě, když si chci něco naučit, my jsme neměli žádný počítač nic, takže sešity. Takže pro mě je nepředstavitelný, že někdo je schopen si na přednášce kreslit na mobil nebo psát poznámky. Jo? Já vím, že to na tom mobilu jde. Ale já to neumím tak efektivně, jo? Když to pro ty lidi, kteří se třeba narodili po tom roce 2000, já nevím, kdy jste se narodili, jo, ale prostě pokud jste se už narodili do doby, kdy, což jako jo, když se na vás tak dívám, tak to tak bude, že už je to úplně přirozený, že ty mobily máte, tak stejně jako pro nás byla přirozená kalkulačka, tak pro vás už jsou ty mobily přirozený, jo. A vy dokážete na mobilu psát 100x rychleji než já a dělat si poznámky. A já jsem se pak jako začal dívat i na ty lidi, co mají ty notebooky, protože určitě na nich hrajou hry a tak dál. A zjistil jsem, že jsem tam třeba měl holku, prvostupňová učitelka, budoucí učitelka na prvním stupni. A normálně ona to, co jsem kreslil na tabuli, tak nakreslila v malování, jo. Kreslí stejně co v malování. To je za trest. Já nevím, prostě já bych se radši asi možná urval v obě hlavy, jo. Ale ona to kreslila úplně tak, jak jsem to já stíhal na tu tabuli. A musel jsem říct, aha, chlapče, tak to je, tady máš před sebou lidi, pro který je přirozená ta technologie, který jsou úplně jinak a musí se tomu jakoby přizpůsobit. Jo. Takže tohle to jsou takový
věci, na které budete narážet, že prostě někdo, kdo má třeba zafixovaný nějaký, já nevím, sociální kulturní vzorce, tak se na vás bude dívat pod optikou těch věcí, jo. Protože slyšeli jste někdy větu, za nás to nebylo třeba? Jo, jo. A víte, když jsem ji slyšel já, nejčastěji, když jsem učil na ty vejšce, tak jsem tam učil lidi, kteří měli nějakého o 5 let mladšího sourozence, jo. A oni říkali vždycky, no co dneska může brácha, to já jsem nemohl, to prostě nešlo, to se to jako za nás nešlo, jo. Strašně moc se díky těm technologiím jakoby zkracují ty intervaly těch generací, co se jako, jako třeba, já nevím, když vám prostě řeknu já, že já nevím, že jsme se dívali třeba na videokazety, tak zrovna tak vám to řekne třeba o 5 let starší člověk a o 5 let mladší člověk, ale u vás je to už úplně jinak. A tam prostě, když máte někoho, kdo je třeba o 3-4 roky mladší nebo starší, tak se úplně jakoby dívá na ten svět jinak a má úplně jiný vztah k těm technologiím, protože se vyvíjí strašně rychle. Je to hrozně jako vidět, jo, v takových těch vlnách, jako třeba typicky. Jste na TikToku? To jsem si tipnul, jo. A kdybych se zeptal teďka dětí, kterým je 15, tak to bude přesně obráceně, jo. A teďka se vás zeptám, jste na TikToku, tak co byste mě na to řekli? Co byste mě na to odpověděli? No proč bych tam měl být? Proč? Já nepotřebuji být na TikToku, teď je to jako co? Jo? Vůbec nerozumíte, proč tam ty lidi jsou. Jo? Já tomu taky nerozumím. Jo? Takže, a je to, prosím vás, to je jakoby naprosto přirozený. To já jenom chci říct, že vy se potkáte v životě mnohokrát s tímhle tím. Za nás to nebylo. Jo. Tohle to my jsme, a taky jsme vyrostli, to ještě miluju taky. Jo. A když se ptám učitelů, kteří už jsou v praxi, nebo i třeba budoucích učitelů, tak se jich ptám na to, v čem je to učitelské povolání jako dobrý. V čem, jako jaká je největší výhoda učitelského povolání. Dokázali byste mě na to taky něco říct třeba? Co byste řekli, že je dobrý na tom být učitel? A já jsem tady toho teďka jako důkazem. Já jsem 2x tak starý, nejméně jako vy, jo, jako víc ještě. Tak chce být někdo učitel? To co nechcete? Jo, děkuju. Tak a vy co nechcete, tak to, ale to jako vůbec nevadí. Ta otázka může být jako... Každý povolání má nějaké své výhody a své nevýhody, ale výhoda toho učitelství je... No. Ano, to je... Přesně jste dokonale vystihla svoji věkovou kategorii. Jo, to, většinou tohle říkají začínající učitelé a je to podle mě jedna z nejhezčích věcí na tom povolání, kterou říkají hlavně mladí lidi, kteří třeba chtějí být učitelé nebo učej třeba 1 rok, 2, tak říkají... Je nádherné, že můžeme měnit, že můžeme někoho vychovat, že můžeme někomu dát třeba šanci. Já jsem prostě za svůj život ovlivnil životy jako v pozitivním slova smyslu třeba 100 lidí. Moji absolventi dneska šéfujou školám a jsou to kluci, kteří třeba vůbec ani nechtěli jít na vejšku. Jo? Takže tohle to, co říkáte, většinou říkají jako mladí začínající třeba učitelé a je to jeden určitě z důvodu. A když pak se bavíte s lidma, kterým je třeba 50-60 a učej, tak ty vám řeknou něco jiného. Ty vám řeknou, že nejhezčí na tom je, že zůstanou mladí. Jo? Protože když se pohybujete pořád mezi mladýma lidma a neberete jako nepřítele, ale berete jako partnery, tak zůstanete prostě na ty jejich vlně. A já se třeba o TikToku dozvím od svých dětí třeba, jo? Nebo od svých studentů se dozvím. Já když jsem učil na základní škole, tak tenkrát běžely nějaký typy soutěže typu Česko hledá Superstar, nebo jak se to jmenovalo, Česko hledá ta Superstar, nebo no, jak tam zpívají v té televizi, jo. A tak jsem si kupoval ty dětské časopisy, které o tom psali, abych prostě byl v obraze, abych byl in, abych se s těma dětma mohl jako bavit. A teďka prostě oni byli úplně hin z toho na ty základce, že já třeba vím, kdo je Summer Issa. Jo. Jako, co, jako, jak to víte? Já říkám, no tak my se taky jako díváme na televizi třeba. Jo. Vůbec mi překvapený, že třeba člověk má nějaký sexuální život, že učitel to má vůbec tak jako zajímavý, jako, jo, že ty představy těch dětí vůbec jako zajímavý, jako, že jestli učitel prostě vůbec mluví sprostě třeba, jo, nebo tak. Takže
To jsou takové věci, které jako všechno souvisí s těma technologiemi, že prostě musíte se na to... Natáčíte video na mobilu? Jako myslím třeba soukromně, tedy o techniku se ptám, jestli natáčíte, jako, jestli máte kameru nebo natáčíte video. Asi jo. Tak a natáčíte na výšku nebo na šířku? Teď to je hrozně, jak se vás ptám, že to jako zkouším. No, většina lidí dneska natáčí na výšku, jo, že prostě tak, jak jsme zvyklí ten mobil držet přirozeně, tak ho prostě, to, jo. Takže já, když budu dělat dneska výukový video, budu dělat nějaký microlearning třeba a budu ho dělat pro cílovou skupinu prostě lidi 18 třeba plus, 18 až 25, tak úplně v klidu udělám video, který je na výšku natočený, jo. Což je taky něco, co třeba před 5 lety jsme si vůbec nedovedli představit a dneska máte video na výšku i ve zprávách třeba. Jo. Takže tohleto je něco, co prostě uslyšíte často, ale není to pravda. Jo. Je to stejný jako s lidskou hloupostí. Někdo je hloupej ve 20 a zrovna tak bude hloupej i v 70. Jo. Někdo je prostě otevřenej, chytrej. Někdo je mladý ve 20 někdo je, a bude mladý v 90. Jo. Tak zrovna tak to je. Abyste viděli, že to fakt nejsou nějaký jako přitažený věci za vlasy, tak jsem vám udělal pár takových odkazů do populární kultury. Třeba Rolling Stones prostě v roce 60, myslím 4, naspěl jako písničku o tom, jak ty maminky americky si stěžují, jak ty děti jsou dneska úplně jiný, než byly dřív a že kvůli tomu musí brát nějaký psychofarmaka, aby to jako zvládali a tak dále. Takže jako to fakt není něco, co s náma je dva dny, jo, to je jakoby další věc, kterou bych vám chtěl prostě přidat. Tímhle se vůbec nenechte otrávit a je to naprosto přirozený běh. A to, že prostě, když jste s těma mladýma lidma zůstanete mladý, tak to je jako jedna z nejhezčích věcí na tom učitelském povolání. Tak. Kdybych vám trošku něco řekl o tom mým příběhu, o té mý roli v té pandemii, nebo mý, to je jedno jestli mý, já bych to prostě chtěl ilustrovat na mým příkladu, jo, co se stalo na tom jaře roku 2020 a jak to prostě bylo s těma technologiema. Takže největší problém obecně, když jsem vám dneska tohleto všechno říkal, tak největší problém při zavádění těch nových technologií nebyl věk těch učitelek. Jak se mnohdy říkalo, že no jo, oni jsou to starý učitelky, oni nemají s těma technologiema, nebo naopak, tam se ukázala taková nepříjemná pravda, že spíš ty mladí nedělali nic, nechtěli. Víte, jaký byl nejčastější argument těch lidí, když se zavřeli školy a prostě přišlo se do nějakého online a teďka bylo potřeba udělat, já nevím, zavíst v těch systémech ty účty uživatelský, zprovoznit nějaké třeba Google Classroom, Microsoft Teams nebo tak. Tak víte, co bylo jakoby největší problém u těch mladých lidí právě? Proč jako nechtěli ty mladí s tím pomoct? To byste tak řekli. No? Z vás jednou teda bude velmi dobrý analytik. Jo, to byl přesně ten argument. Za tyhle prachy my nic navíc dělat nebudeme. Jo. Tam se začal brutálním způsobem lámat chleba. A jestli nám ta krize, ta pandemie něco ukázala, tak nám vůbec neukázala to, jako, jak je to s těma technologiemi, ale ukázala nám ven, všichni školy šly z kůži na trh a všichni jste mohli sledovat v přímém přenosu, jaký jsou brutální rozdíly mezi českýma školama. Někde na Malotříce, klidně na vesnici, zavedli online výuku a mohli bychom se tam všichni jezdit učit. Někde prostě velká škola, nevím, sídlišní, prestižní gymnázium. Jo. Znáte nějaký jiný gymnázium než prestižní? Schválně, studoval někdo na gymnáziu? Ať dají roku ty, kteří nestudovali na prestižním gymnáziu. Všechny gymnázia jsou prestižní, že jo? Vždycky říká, rodiče říkají, on studuje na tom prestižním gymnáziu, jo? Tak já mám ještě ty proklínaný, já mám ten proklínaný víceletý gympl ještě navíc, jo. Tak, ale to byla úplně jiná zase doba. A ty starý v uvozovkách, to prostě řekli, hele, tak to prostě zkusíme.
Ale nebylo to takhle černobílý, to vůbec nechci říct, ale jenom chci říct, že na věku fakt nezáleží. A kdybyste si měli dneska prostě z tyhle ty přednášky odníst do jednu jedinou věc, a to je to, že, nebo dvě, já bych chtěl dvě, sebereflexie a empatii, a že na věku nezáleží, že prostě jako znám lidi, kteří prostě udávají tón, jo. Kdyby jako některý lidi prostě, který jsou jakoby třeba lídrama těch technologických změn, těch technologických gigantů, tak to nejsou žádný teenageři. Jo. Je to jako naprosto, naprosto v pořádku. No, ostatně i v ty Březový. Březová je jedna ze škol, kde běží online výuka. Ale jako fakt, že online, budovali jsme to tam několik let. Prošli jsme stovky slepých uliček a já nevím, pan ředitel s tím začíná, kolik mohlo být, třeba 40 nebo tak, jo. Takže jako prostě, znáte třeba paní Rambouskovou, co jsem vyzkoušela CZ? Já se teďka nechci nikoho jako dotknout, víte co, ale jako já řeknu, ona není žádná dvacítka prostě, jo. A já nevím, kolik je, ale prostě tak, já se snad nedotknu, řeknu, že je třeba okolo 50, tak nějak, jo, asi, no. A to je ženská, která prostě provozuje takovej web, jo. Ježíš, teď budu za blbce, že jsem neodhad, kolik je roku, jo. Já tohle už jen fakt neumím, jo, ale on tady není její fotka, ale to je prostě web, který inspiruje, já nevím, kolik set tisíc jako českých učitelů, jo. Ona učí matematiku a ona už to dělá přes 10 let, takže to vůbec s pandemií nesouvisí, jo. A tam je vždycky prostě, jak ty technologie, ona začala třeba iPady používat nebo různý prostě, já nevím, ona učí matiku, takže takový ty různý aplikace na tu matiku a tak. A prostě je to ženská, od který všichni opisujou, ale není to žádnej teda jako, není 20, jo? Tak to jenom jsem chtěl jakoby na tomhle tom říct. No a teď se teda ukázaly ty jakoby brutální rozdíly mezi těma školama a největší problém bylo to, jestli ty školy chtějí nebo nechtějí. A to, čím jsem dneska začínal, že ty učitelky a učitelé někdy měli takový ty představy, že ty děti jsou jako, že prostě nechtějí, jo? Co si budeme povídat, oni některé děti fakt nechtěli, oni některý to fakt brali jako prázdniny, jo. To zase nebudem si nic namlouvat, jo, a já mám přehled jako o celé republice a vím, jak to třeba funguje v takových těch hodně chudých krajích, jo. Ale z velké části byl tohle ten největší problém, jo. Takže já se teda přiznám, že jsem teďka vůbec nekoukal do chatu, jestli tam nemáme nějaký dotazy, nebo... Nic tam není, dobrý, fajn. Tak, další věc, s kterou se budete jako muset vyrovnat, já chci vám ukázat ještě ty hejty, jo. Tak, další věc, jako že teda, když prostě něco chcete zavíst, nějakou technologii, nebo jednáte s lidma, tak je hrozně fajn jako se snažit pochopit, že ten věk může být jako někdy handicap, ale že, na to, že záleží spíš na tom, na jiných věcech, tak je, že třeba to se ukázalo u ty online výuky. Víte, co jsem jakoby slýchal nejčastěji? Třeba od matikářů, že převést matematiku do onlineu nejde. Jo? Vzpomínáte, jak jsem vám říkal o tom, že jsem si já nedovedl představit, jak si dneska vy zapisujete do mobilu, jo? To je přesně o tom, že já mám nějaký paradigma prostě a teďka prostě jako OK, ono to nejde, jo? A já prostě řeknu, učit tělocvik nejde, nebo řekněte mi, co podle vás třeba nejde převíst? Já se vás, tak uděláme jinak, já se ptám. Myslíte, že jde převíst do online výuka vaření? Ono má klasik vaření, učivýuční obor. Tak to je super, jo? Naše největší soukromá škola, střední škola gastronomická hotelová v Bráníku, kde mimochodem teda se staráme o e-learning, tak ta má dálkový studium kuchařů. Už několik let. A když to řeknete někomu, jako, když bych to řekl někomu, kde je třeba o 10-15 starší než vy, tak řekne, hele, jako jak to dělaj. Vidíte, a vy už jste prostě nad tím jako ani, vy jste si možná říkali, že to je nějaký chyták, ale jako viděl jsem vám ve tvářích nebo na očích, že jako vám to prostě přijde jako normální, že to prostě jako jde, jo. Ono jde vždycky jenom o to, jestli do té technologie jste schopný nalejt jako hodně peněz, protože můžete nahradit učitele třeba, jako můžete nahradit učitele v e-learningu, jo.
Jenomže to je tak neuvěřitelně drahý, že to nikdo nedělá. To nedělá ani ty největší technologický giganti, protože co je na té hodině, na té výuce, jakoby to klíčové, to, co nás jako, to, co vám třeba i chybí, když něco studujete jenom z e-learningu, tak co vám jako tam nejvíc třeba chybí? No, jo, že prostě, OK, tak on prostě, já jako učitel třeba se můžu jenom z vašich tváří třeba vyčtu, jako, jak jste na tom, jo, jestli tomu rozumíte nebo ne, jo. A na druhou stranu se vy, když něco nerozumíte, tak se hnedka můžete zeptat a já vám na to hnedka odpovím. Jenže v tom onlineu to prostě vůbec nebylo. A tak hodně těch učitelů si to vůbec, ale vůbec nedokázalo jako představit, jo. A takže problém ani tak nebyly ty technologie, jo, jakože třeba nebyl internet, nebyly správný počítače a tak dál. Ale problém byl spíš s tím, že jako ty lidi, a já jsem fakt jako strašně moc těch učitelů s nima mluvil, jo, to byly jakoby stovky učitelů, s kterými jsme mluvili na tom NPI, kteří říkají, tak nám teda poraďte, jak učit matematiku, jo? Tak nám teda řekněte. A já jsem strašně byl rád, že třeba existuje paní Rambousková, protože matematika, největší argument byla matika, typli byste si, co bylo to druhý, jaký předmět byl největší problém, že ty lidi říkali, že to nejde učit na těch základních a středních školách. Přesně. Jo? Prostě říkali, ho, to nejde, to prostě nejde. No já jsem učil, co pak učil, ale já mám hodně kamarádů, tělocvikářů. A můžu vám říct, že tělocvikáři, já bych říct, že tělocvikáři jsou tak jako, znáte Gaussovu křivku, ne? To je taková obrácená Gaussova křivka, to jsou buď úplný blbci, anebo jsou to skvělí lidi, jo. A protože v škole je spoustu vtipů o tom, jak jsou tělocvikáři hloupí a tak, ale já znám spoustu skvělých, fakt jako skvělých tělocvikářů, kteří prostě naopak byli průkopníkama těch technologií. Už třeba před 10 lety měli takový ty různý trackovací aplikace, ty chytrý náramky a všechno a říkám, no to mi vůbec neříkejte. Teď přece tělocvikáři jsou skvělí a ty mají spoustu technologií a ty děti můžou motivovat i nadál, můžou tu různě porovnávat a tak dále, že jo. Takže to mě vůbec neříkejte. Já znám spoustu skvělých tělocvikářů, který už technologie dávno používají. Jo. Teď mám pocit, že mám vypadl zvuk, ne? Baterka. To se omlouvám. Raz, dva, tři. Jo, dobrý, fajn. Díky moc. Tak teď už si připadám konečně jak nějaký ten. Jak nějaká hvězda roková. Tak, k čemu jsem se chtěl právě dostat, k tomu mému youtuberství, jo. Ale jenom k tomu tělocviku. A víte, co hrozně pomohlo, když jsem prostě ukázal těm lidem, hele, já tady znám perfektního tělocvikáře z Jaroměře, Pavel Kneifl, ten s dětma dělá různý hry, různý, takovou tu augmentovanou realitu a tohle to honí po tělocvičně delfína. A oni najednou viděli, jako, že to jde, jo. A pak jsem objevil úžasný učitelky z Turnova, který prostě začali učit tělocvik jako, no oni si udělali video, že třeba měli smeták, jo, a s tím smetákem cvičili, nebo s žehlicím prknem, nebo tak, prostě šli do toho tak, že si prostě podívali na to, co ty děti můžou doma reálně jako dělat s tím, jak můžou cvičit doma. A to je podle mě vrchol sebereflexe a empatie naopak u těch tělocvikářů, takže Já mám naopak jako tělocvikáře rád a vtipy o tělocvikářích moc rád nemám. Já jsem zažil skvělý tělocvikáře, zažil jsem i takový tělocvikáře, který si byli úplně vymatlaný, to jako jo, to jako určitě ano, ale to samý můžu říct třeba o matikářích, jo, takže to jako prostě, to samý asi bych mohl říct o kosmonautech, jo, kdybych nějakýho znal, takže to je prostě Gaussova křivka, to jako to nejsou všude jenom skvělí lidi, jsou tam taky lidi průměrní a jsou tam taky lidi, kteří jsou úplně jako marný, jo. Tak, no a co se teda stalo na tom jaře, tak byla ještě jako jedna věc, ke které jsem teda měl tu čest, že jsem mohl jako velkou měrou přispět, tak bylo, že když se zavřeli školy, tak mě volali z toho NPI a říkali, pane Vaně, nám bychom chtěli, aby, protože oni věděli, že dělám v ty březový a že prostě s tím onlinem, víte, tam vznikla taková zajímavá situace.
teď je spoustu takových témat i politických, že se prostě vždycky ke všemu vyjadřují odborníci, že máte prostě v televizi nějakého odborníka. No a najednou prostě, když se ty školy zavřely, tak jako to byla úplně situace, která byla pro všechny z nás úplně nová. Jo? A všichni ty kritici toho vzdělávání nebo prostě takový ty odborníci, kteří normálně mluví v televizi, tak najednou byli sticha, protože jako ještě nevěděli, jakým směrem se ten trend jako otočí, jako co je dobře, co špatně, co mají kritizovat. Jo? Takže to NPI začalo jako volat po lidech a říkali, jako, a možná, že tak na mě i ta Masaryčka přišla, jo? Že to já dodnes nevím, jako, proč mi volali, nebo jak se o mě dozvěděli. Tak mě volali z toho NPI a říkali, pane Maňa, vy jste jeden z lidí v republice, který prostě tomu online vzdělávání rozumí. Pojďte nám prosím udělat webinář, který pustíme učitelům, aby jsme trochu uklidnili. No a já jsem měl velmi takovej vztah k tomu špatný, protože jsem měl strach, že mě budou lidi kritizovat a že prostě budu dělat nějaký webinář a že ty lidi nebudou vůbec jako nadšený, když to řeknu. Protože první věc, když řeknu, možná i vám, když řeknu, že ta Březová funguje tak, že tam lidi studují jenom přes počítač, tak co si myslíte, že první napadne ty lajky, který o tom nevěděl, řeknu, hele, to je škola, kde ty děti fyzicky, já je celý rok je nevidím, a oni studují jenom přes počítač, jenom přes e-learning. Co půlku lidí napadne podle vás? Abych to nějak jako ilustroval, tu moji roli na tom MP. Jako když vám řeknu, hele, můžeš vystudovat střední školu a nemusíš tam chodit, budeš studovat jenom přes počítač. Podvod, že to je nějaký podvod, jo, prostě půlka lidí si řekne, hele, to je nějaký podvod, to je nějaký divný, a nebo ho napadne, tak já zaplatím někomu, ať bude u toho počítače sedět, že jo, místo mě nebo něco taky, takže já jsem měl v tomhle strašně těžkou pozici a nechtěl jsem jako před celým národem o tom mluvit. No a tak jako, teď prosím vás to fakt neberte, že se jakoby vychlobám, já vám jenom ilustruju tu svoji osobnost, abyste věděli, kdo před vámi stojí, protože to není jako chlubení, to je prostě jenom. Já furt si myslím, že možná jste si mě některý vygooglili, ale jakože jinak nevíte absolutně. Tak mě zavolal to NPI a říkali, hele, my bychom chtěli tohleto a musí se to ale vysílat prostě pozejtří. Jo. A já jsem to odmít. Na to teda můžu říct do dneška, že nejsem na to hrdej, protože jsem měl strach, aby ty lidi, kteří furt kritizují něco v televizi, to školství, tak aby se do mě nepustili. A měl jsem prostě strach, byl jsem srab. Jo. No a druhý den ráno jsem se vzbudil a moje manželka říká, za každým úspěšným mužem stojí žena, prosím vás. Jo? To je jedna z takových, to není věc k diskuzi. Jo? Nebo dobře, tak žijeme trošku v takové uvolněnější době, tak může prostě nějaký partner, někdo, koho milujete. Jo? Tak. A ona mi řekla, hele, ty seš teda pěkný sobec. Ty seš jeden z lidí, tady fakt v republice, který o tom napsal hodně knížek, učil to kolik let a kolik let učíš ty Březový a ty to fakt víš. A ty jsi odmítl ministerstvu školství nebo organizaci, která jakoby spadá pod ministerstvo školství, tak jsi odmítl pomoct. Tak no to nezapomeň. No, já jsem úplně si říkal, no tak já jsem takový debil, že to snad není pravda, jako to nemůžu udělat prostě. No tak jsem to natočil, ten webinář, jo. Měl několik tisíc zhlédnutí. Troufám si říct, že aspoň podle těch třeba dopisů nebo podle těch reakcí a podle toho, jak jsem pak jezdil po té republice, tak lidi mi říkali, že nám to strašně moc pomohlo. A děkujem za to. Vy jste nás prostě uklidnil. A uklidnit jsem je mohl proto, protože já to, co oni, do čeho spadli, naprosto nepřipravený, vysoká škola na to nemohla připravit, praxi na to nemohla připravit, tak oni za to spadli ze dne na den. Tak a lusknutím prstu najednou včera jsme byli ve škole, to byla středa, si pamatuju, že byla středa a najednou ta škola je zavřená a jdeme do online. A nějaký Maňina jim prostě pomohl s webinářem, do kterého ho donutila jako jeho manželka. A to vůbec neříkám, protože bych se jako chlubil. Já to říkám jenom, abych ilustroval to, čím jsem dneska začal, že ten jeden člověk může pomoct strašně moc lidem, může změnit životy těch lidí. Takže jako strašně bych si přál, abyste si vyvěřili a abyste se nenechali těma kecama, to není nic jiného než keci, jo? Odradit, že prostě jeden člověk nic nezmění. A možná tady jsou lidi, kteří prostě vymyslí nějaký nový systém e-learningový, třeba, jo? Podle který pak budeme používat. To je úplně, já nevím, prostě já se nechám překvapit. Jo?
A hrozně bych si přál, aby ten můj příběh vás jako inspiroval v tom, abyste viděli, že člověk jako fakt, jakože hodněkrát to vypadá, že to je fakt úplně na dně a jakože to nevíde. A kdyby nebyla pandemie, tak já tady dneska nejsem, protože mě nikdo neznal před těma dvěma lety. Jo. No, a abych to dokončil, ten příběh, tak jsem založil YouTube kanál. Protože já jsem neměl žádný studio, neměl jsem nic doma, ale půjčil jsem si z toho NPI aparaturu, abych mohl jako natáčet. A přes víkend jsme s tou manželkou udělali asi 20 videí. A budete se tomu třeba smát, ale byly to videa typu, jak si v PowerPointu přepnout, já nevím, zobrazení. Jo. Prostě ty učitelé a učitelky, kteří v životě nepoužívali jako ty technologie ve vzdělávání, tak měli úplně takový triviální potřeby. Jo. Tak já jsem natočil asi 20 výukových videí o tom přes víkend. To, že mě manželka nezabila, tak to prostě svědčí o tom, jak mě strašně miluje, protože to bylo velice náročné. No a založil jsem portál, který se jmenuje Videovýuka s Václavem Maněnou. A nebylo pro mě vůbec jednoduchý, nebylo tehdy něco přes 40 se prostě jakoby exponovat na YouTube. Připadal jsem, že budu strašně trapnej, že mi to nesluší, že mám žlutý zuby a tak dál. Jo? Ale musel jsem to překonat, protože jsem chtěl někomu pomoct a dneska ten kanál má přes 800 nějak lidí tam je. Jo? A už jsem tak slavnej, že mám krásný hejtry, úplně luxusní. Jo? Jsou to z velké části lidi, kteří vůbec jako nesnesou, že třeba někdo se do toho ranku najednou, jak říkám, mě nikdo neznal. Jo? Já jsem byl docela dobrý vědecký pracovník, když jsem dělal na univerzitě, takže v té akademické sféře jsem jako nebyl úplná jako nula. Jo? Mám několik jako i užitných vzorů zaregistrovaných a tak, takže žádný loser jsem jako nebyl, ale prostě jenom za zdma ty univerzity, nebo jo, jako tam prostě ne jako na veřejnosti, žádný učitel z Českých Budějovic na střední škole mě jako neznal. Jo? No a tohle je něco, co mi právě jako pomáhat lidem a ukazovat těm lidem, že třeba v Plzni je někdo podobně zaměřený, kdo se taky stydí, kdo prostě taky má pocit, že ty jeho videa nikoho nezajímají, ale může třeba pomoct ostatním lidem, když uvidí, že nějaký Maněna se nebojí strapnit a že to zase není takovej úplnej jako blb. Jo. Takže to je asi já se obávám, že budu muset končit, ale abych vám dal taky prostor k dotazům, ale to je opravdu jako jedna z věcí, kterou si myslím, že je to takový jako hmatatelný výsledek, jo? Je to prostě vidět. Jo? A když se na ty videa podíváte, tak samozřejmě mají palce dolů, samozřejmě jsou tam nějaký hejty, ale pomáhají prostě desítkám, stovkám lidí denně. Já jsem třeba udělal video o tom, jak si zesílit mikrofon a to má 10 000 zhlédnutí. Jo? A víte, co se stalo? Začali mě psát děti. Normálně děti, to poznáte tak, že oni vám tykají. A mám třeba pošle 13-letý kluk a řekne, ty brácho, jsi dobrý. Jo? Díky, brácho. Jo? To vám napíše prostě, zase připadám nějaký sexuální predátor, že ještě jako napíšu, to jako je blbý, jo. Ale prostě to mě strašně vlilo krev do žil a hrozně to jako cítím, že dělám něco, co má jako smysl a co mě pomáhá. Tak já bych vám všem přál, abyste si taky něco takového našli. A abyste si to našli dřív než ve 40, ale abyste nebyli nervózní z toho, že jste si to nenašli třeba v 25, jako jo. Protože, jak říkám, je to naprosto jako běžný normální stav. Tak, Videovýuka s Václavem Maněnou nutně potřebuje 1000 odběratelů, jo. A vy jste nová, mladá krev, která to může změnit, jo. A jak jsem vám na začátku říkal, že jeden člověk nemůže nic změnit, tak 150 lidí už něco změnit může. Ne, si dělám legraci. Klidně se na ten kanál podívejte. Točím tam krásný videa třeba o tom, jak zvládat hejty, jo, a tak dál, takže není to úplně jenom o tom, jak někde kliknout na počítači. Budu rád, když se na to podíváte. A teď teda prostory k dotazům, protože já jsem se tady rozpovídal o sobě, ale vůbec jsem přestal sledovat dotazy a chat. Chci vám jenom říct, jestli máte dotazy, jestli jako fakt se nebojte mě zeptat na cokoliv, třeba k té Březové, já to fakt řeknu úplně popravdě, jo, takže nebudu vám nic lakovat na růžovo. Tak jsou nějaké dotazy na pana doktora, ano. Já
Já bych se zeptal na to možná obecnější, ale je to spíš jakoby celkově k pedagogice, ale ono by se to mohlo vztahovat potom i k tomu online vzdělávání. Jak vlastně zajistit, aby zamýšlené kurikulum vlastně bylo co nejblíž nějakému osvojenému, které získají ti žáci nebo studenti, protože mně osobně přijde, když já jsem jako dělal bakaláře a i střední školu a tak, takže vlastně ty sila by podle mě a i ty programy těch středních škol často vlastně mají ve výstupech to učení jako nějaké vyšší patra, nebo aspoň na mě tak přišlo vyšší patra Bloomově taxonomie, nebo třeba jako nějaké, když to je, myslím, druhý stupeň pochopit nebo analyzovat, to je pak výš, tak jak to udělat, aby vlastně ty kurikula se daly, jako by tam nebyly jako velký rozdíly mezi něma, protože je to, a v té online výuce mi přijde, že to ještě vyšší, protože jako člověk míní se u toho soustředí, že u počítače, takže jak to zajistit podle vás, jak máte tipy? Mm-hmm. A ještě, jak jste mluvil o těch dvou rovinách, tak jsem to pochopil jako, že ty roviny jsou online kontra offline, jo? Jako. Jo, jo, čili nějaký ideální stav kontra to, jak to jako doopravdy je. Jo, jo. Tak, za prvé, jo, abych řekl úplně jakoby upřímně o tom, když se třeba dívám i na sylaby třeba vysokoškolských předmětů, jo, tak já si říkám, že já bych dneska určitě nevystudoval. Jo. Když se díváte třeba do rámcových vzdělávacích programů na klíčové kompetence, na všechny ty věci, které se ty děti mají jakoby naučit už třeba na základní škole, tak já si říkám, no to je naprosto jako nereálný. Takže já si, jako, asi jste teda z těchto odpovědi pochopil, nebo z té první části, že já jsem třeba i velký zastánce redukce učiva, protože spoustu věcí, které se učíme, tak ono to na papíře vypadá dobře, ale v reálu to ty lidi pak neumějí. Takže jako jedna věc, a to si myslím, že je jako kladná věc tyhle ty situace, ty pandemie, je, že jsme se jako začali zamýšlet nad tím, co v tom kurikulu vlastně jako je to klíčový a co třeba vypustit. Jo. Já mám v tomhle vlastně výhodu a vlastně úplně opačný problém, protože mě ty děti přijdou na tu střední školu, teoreticky všichni umějí ve Wordu dělat, všichni by měli umět formátovat, všichni všechno umějí, ale v reálu je to tak, že ta informatika se strašně moc liší na těch různých jako základních školách. Takže mě třeba naopak ty videa pomáhají v tom, že já když jim natočím video, tak ty, kteří to neumějí, tak se na to můžou podívat jednou, dvakrát, desetkrát. Ty, kteří to umějí, tak to přejdou. Jo. Takže mě třeba mezeru nebo gap, mě prostě napadlo ten rozdíl mezi tím a tím, tak mě naopak tyhle ty věci, jako jsou videa a jako jsou distanční texty v e-learningu, když bude čas, já to ukážu, jak to vypadá v ty březový, tak mě v tomhle jakoby pomáhají. Jo. Ale to, co říkáte, tak já bych jako, tam já vidím, jako, že to je ohromný problém a že my děláme, že není. Nebo mně aspoň často připadá, že děláme, že není. A dle mého názoru jedna z klíčových jako věcí je redukovat učivo, ale nestratit souvislosti. A když teda něco zredukujeme, tak jako ať toho ty děti umějí méně, ale ať to umějí fakt pro boha pořádně. Což je něco, co se všichni tváříme, jakože víte, to je jako když se vás zeptám, umíte s Wordem? Jo. Tak jako řeknete, jo, jasně. Ale když se pak bavíte třeba s firmama, když s personalistama, nebo který prostě přijímají ty absolventy, tak říkají, no ale my je tady prostě bohužel učíme to samé, co prostě už mají umět ze základky do 8. 9. třídy. Takže zrovna v té informatice já třeba pozoruju, že tam chybějí takový ty praktické aplikace, že třeba oni ty děti teďka budeme učit algoritmizaci, ale já když třeba učím na nějakém kurzu a řeknu, tady máte třeba fotku, tu si stáhněte a uložte a pracujte z ní, tak najednou prostě zjistíte, že ty lidi vlastně nevědí, kam se ten soubor stáhli a tak, a že jim chybí takovýhle základy. Jo. Takže třeba ta celospolečenská debata, která teďka se jakoby vede o redukci učiva, tak já třeba jsem, myslím si, já v tomhle vidím cestu, vidím v tomhle jako zamyslet se nad tím, co opravdu je to gro, nepodceňovat taky to, co se ty děti učí mimo školu, jo, což je taky jako těžký. A prostě jako víc fixovat, jo. Jako, protože to jako, aby fakt jako to uměli, jo, a ne aby to bylo jenom na papíře. Tak snad jsem vám odpověděl nějak jako, snažil jsem se co nejvíc konkrétně, protože nevím jako třeba o jakém oboru jste mluvil, jo, takže
já jsem si pořád představil třeba tu matematiku, že prostě, když se zeptáte matematikářů, co mají vypustit, tak oni řeknou nic. V matice je všechno důležitý, jo? No. Děkujeme za odpověď i za dotaz. Ještě někdo se chce na něco zeptat? Připomínám, že i kolegové online se můžou ptát, pokud někoho něco napadá. Zatím vidím, že žádné dotazy v chatu nejsou. Takže určitě už nemá nikdo dotaz. Tak jestli dotazy nejsou, tak já nevím, kolik máme čas. Už musíme no, končit. Už jo. Nemáme dobrý, čas. Dobrý, tak nic. Tak v tom případě vám moc děkuju, že jste dneska přišli, že jste mi věnovali pozornost a doufám, že třeba aspoň takový maličkej nějaký ždibíček vám byl užitečný. A tuhle tu prezentaci já vám teda pošlu, abyste to měli v mailu, jo? Takže vám děkuju. Děkujeme.